Ferrari zatím drží první místo, za druhé místě je to Jakub Kantor, už se tím místo 70 lidí a kumpa Kratopíl. Tak to máme první přijezdce, na první přesuste, uvidíme, jestli ještě kumpa Kratopíl zaútočí, ale Martin Ferrari si hlídá 100-0. Ukazuje, že je tady dneska pánem v kategorii FTB, takže jdeme do cíle a to vyhrává.